Alenka Palečková. Andrea Krejčíková. Renča Vrburdová. Je Milonavská třetí. Jede. Alenka Palečková. Pak je Leta Sláková. Andrea Rubíková. Thank you.
fantastický stát. Ze zadu.
Nezaviněně překotil se střechu, jeden z vozů a jeden z havarie dálka. Dále je to vše. Ale... Jo, Václav už je venku, v pořádku. V nečekavé situaci sám na trati. Adam Šaro, vysvětlení Petla Ruska. Něká Jabuček. A Matá Ruska. Karpička. No a pozor, Jabuček útočí. Sice vnějškem, ale útočí. No a Jabuček opět v útoku. Tentokrát úspěšné. Tak Adam Šaro se mačká. Já Jabouček a moji kartička. Tady máme Martina Vaněčka. Pinka se jezdí hodně úspornou stopou. Pinka to slyší měškem. Je to výborná stopa na Pinka se. To máme tady celou vytvořit. To bylo moc dobrý záležitost. Pinka a Ramzerou. Já Jabouček. Za ním...
Sebastián Karas a na místě čtvrtém Míra Kujal. No a je to úplně stejné jako v té první rozlíčce rozestupy mezi jezdou, dá se říct nekontaktní. Tak je to vypadá, že se nám to vidět, že to takže Ondra Rezek, Lukáš Kotek, Sebastián. Tak
A pojďme se podívat, kdo stojí. Za ním Pavel Růst. A za Pavlem je tam tlačenice a to je i Karel Bouček, zatím čtvrtý. Karel Růst se Štyrkou, Petr Tamele. A ty jsou v obchodu, tak ne. Petr mu je, ale je tam ještě jeden z jezdců. Ale Karel je stále čtvrtý. Thank you.
prvního kola. Radek Auký opět střídá Tomáše Zeska spodem, Radek Auský vnějškem, ale Radek půlvozu před Tomášem Vrstkou. Nakonec Radek Auský třetí nám pravděpodobně dorazí Míla Kubec. Je to tak. Miroslav Matoušů na čele, ale v souboji s Karlem Kutkem a Karel je třetí. Miroslav Matoušů nám kvěstel na místo druhé, se nám dostal Michal Blažek. Vladimír Radačko a za ní Lucie Semirádová. No a Lucie asi nebere žádný z dervíčky. Mladší Lata Vladimíra Radačka ale neutlačila. Thank you.
Hudson, Pit Napola, pak je tam Adam Račko a ještě Novi Čermákovi. Naopak Můvěk na spáce Thank you.
vzadu. To znamená, že se Na 9.
tlačí dopředu také. No ale Pavel to je. Thank you.
vypadá, že nám auto skončí na stupních vítězů. Ne. A to bych teda zrná.
75. Nám se tím začalo. Dáme.
udělám rovnou kačkovou a rozpočeno. Laura odsukla, ale teď to Laura nemohla rozjezda. Kupak už na druhé místo. Kupak už na druhé místo, Laura. Petru Pechancovi. Lauru, velký úspěch. Andrej Ružičko.
Čermák na místě třetí. Suverénně vítězí a v místě druhém Martin Šimák.
On vek, Jorda, no a on ty vole, to zašla a pět vůbec ne. Thank you.
Thank you.
Havli, situální. Na místě odsvé kubatno. Ah!
Sebastian Jara. A zapojal.